Vážení přátelé, milí spoluobčané, dovolte mi, abych vám opět sdělil několik záležitostí, které se týkají aktuální situace, která v České republice, tudíž i v Třebíči, s ohledem na koronavir je. Potěšující informace na úvod. V Třebíči stále není nikdo pozitivně testován na koronavirus. Je třeba říct, že na okrese Třebíč už se vyskytly dva případy, v Třebíči tomu tak není. Znovu opakuji, neznamená to ovšem, že v Třebíči koronavirus mezi námi není. S největší pravděpodobností je, a naším úkolem je teď maximálně z hlediska prevence toto eliminovat, aby opravdu nedošlo ke nějakému rozšíření. Mám pro vás několik informací, které jsou aktuální a týkají se vašeho života. Na úvod začnu tím, že dnes od pondělí mělo začít blokové čištění v ulicích města Třebíče. Blokové čištění je odloženo na neurčito, protože po dobu této aktuální situace, tohoto nouzového stavu, nemá cenu se pouštět do blokového čištění, především z hlediska problému s odparkováním vozidel. Další informace, dnes by měla končit lhůta, ve které platí některá opatření vlády. My netrpělivě čekáme na to, jakým způsobem dojde k prodloužení či nikoliv. V této chvíli žádnou informaci nemám, nicméně vám chci sdělit, že i zítra bude MAD v režimu, v jakém byla doposud, to znamená zdarma a zákaz nástupu předními dveřmi. Další důležitá informace pro vás všechny. Ti z vás, kterým končila platnost občanského průkazu nebo řidičského průkazu a končila po 1.3. letošního roku, chci vám sdělit, že rozhodnutí ministerstva vnitra vaše doklady zůstávají v platnosti a není vaší povinností teď aktuálně si žádat o vydání nových těchto dokladů totožnosti. Takže toto prosím dodržujte a tím minimalizujte návštěvy na úřadech. Další informace, a to je informace, na kterou odpovídám několikrát denně, mateřské školy a jejich uzavření. Jsem si vědom toho, že některým rodičům to, že nejsou plošně mateřské školy uzavřeny v Třebíči, činí problémy především z toho pohledu, že pokud své dítě do školky nedávají, nemají nárok na ošetřovné. Ale toto má různý úhel pohledu. Pro nás teď je důležité, aby školky fungovaly především z toho pohledu, že zajistí hlídání dětí, lidí, kteří jsou v první linii, zdravotníků, pracovníků integrovaného záchranného systému, prodavaček a dalších profesí, které jsou velmi důležité v tom běžném životě, který aktuálně funguje. K tomu, aby byla splněna zákonná povinnost a rodiče měli nárok na ošetřovné všichni, by museli být zavřeny všechny mateřské školy, to znamená všech 11 organizací. A to v Třebíči, v městě naší velikosti, si nemůžeme dovolit a proto mateřské školy zůstávají i nadále otevřeny. Dále vám připomínám, že v rámci městského úřadu funguje tzv. Call centrum, kde na telefonních číslech 568 896 133 a 568 896 255 je možno si zavolat pro aktuální informace. Je možno si zavolat, pokud nemáte roušky, potřebujete je doručit. My prostřednictvím dobrovolníků či městské policie, preventistů, jsme schopni tyto roušky doručit především osamělým seniorům nebo těm, kteří k rouškám nemají přístup. Děláme to tak už týden a budeme v tom pokračovat i nadále. Minulý týden se nám podařilo dát dohromady 2600 roušek od různých společností, dárců, dobrovolníků, fyzických osob, právnických osob. Budeme v tom pokračovat i nadále. Všechny ty roušky jsme rozdali a na následující týden už máme dopředu nadřeknuty roušky v celkovém počtu asi 10 000 kusů. Velmi všem děkuji za vstřícnost a ochotu, kterou projevujete. Ta sounáležitost je opravdu obrovská. Stejně tak pokračuje naše pomoc seniorům s nákupy na telefonní číslech 568 610 021 a 0 až 023. Je možno seniori volat, dávat požadavky na nákup a v odpoledních hodinách pomocí dobrovolníků toto je realizováno. Tohle se děje prostřednictvím dispečingu, který se nachází v prostorách městského kulturního střediska a zabezpečují to pracovníci městského kulturního střediska. Jím patří velké poděkování. Další informace, kterou zde mám, v posledních hodinách byl velký problém s ochrannými prostředky pro ambulantní lékaře. My nejsme náš krizový štáb, ten, který by byl příjemce
ochranných pomůcek od státu. To se děje prostřednictvím krizového štábu Kraje Vysočina. Nicméně my jsme iniciovali na tomto krizovém štábu, aby i tito lékaři, pokud možno co nejrychleji, ochranné pomůcky dostali tak, aby mohli ve svých ordinacích pracovat. Podle mých informací se právě v těchto hodinách děje to, že první várka ochranných pomůcek i pro ambulantní lékaře dorazila a oni budou moci provozovat své praxe, což je pro nás všechny velmi důležité. Na závěr mi dovolte několik informací, které všichni známe, slyšíme kolem sebe, ale myslím si, že by měly zaznít. Nepřetěžujme, prosím, zbytečně zdravotnický systém. Pokud nepotřebujeme velmi akutně, nechoďme k lékaři, maximálně to řešme telefonicky. Pokud ta situace se bude zhoršovat v rámci našeho státu, velmi brzy ho budeme potřebovat, buď to my, nebo naši blízcí. Buďme vůči tomu ohleduplní. Striktně dodržujme doporučení ohledně nošení roušek, sociální izolace a mytí rukou. Oddálíme právě pak ten nápor a budoucí nápor na zdravotnický systém. Chraňme své starší rodiče a prarodiče před nákazou, to znamená minimalizujme kontakt s nimi či kontakt jich samotných s ostatními. Dodržujme pravidla, chráníme tím ohrožené skupiny, tedy hlavně seniory, nemocné a samotné zdravotníky. Myslím si, že tohle si musíme opakovat pořád dokola. Na závěr mi dovolte další informaci. V posledních dnech jsme zjistili, myslím si všichni většinově, že umíme být laskaví, ohleduplní, nemyslíme na sebe, umíme myslet na druhé. Zkusme si to prosím všichni zapamatovat a až tuhle krizovou situaci společně zvládneme, slibme si, že v tom budeme pokračovat. Myslím si, že máme na to, abychom to zvládli. Držme při sobě, držme se a přátelé, věřím tomu, že to zvládneme. Hezký den.